Výlet do Nikózie. Po pádu berlínské zdi zůstala metropole Kypru Nikózie jediným rozděleným městem na světě. Občanská válka ho v roce 1974 rozervala, stejně jako celý ostrov, na řeckou a tureckou část. Turisté ovšem zatím jezdí jen do té řecké. Procházka rázovitými uličkami starého města určitě stojí za to. Nejvýraznější stopy ve městě zanechali Benátčané. V 16. století ho obehnali hradbami dlouhými 5 kilometrů. Tehdy to bylo mistrovské dílo architektury. Část hradeb stojí dodnes a nikdo už si nevzpomene, že kvůli nim zbořili 80 kostelů, 3 kláštery i palác poslední kyperské královny. Pro milovníky historie a umění jsou ale v Nikózii k dispozici i sbírky několika muzeí. Pokud se chcete seznámit se zakladatelem Kyperské republiky a prvním prezidentem biskupem Makariem, zastavte se alespoň na chvilku u jeho sochy v nadživotní velikosti.